Tak, hezké odpoledne. Vítám vás na 9. ročníku projektu Čtyři okna s tématem Okamžik přesvědčení, ve kterém bych vám chtěla představit Sráče sama a její projekt Umělec na chatě, který je jeden z takových hlavních proudů projektu Vize pro novou kulturu a její místo. V podstatě okamžik přesvědčení, kterému já se budu dneska věnovat, je okamžik budovat a stavět nějaká místa. A protože pro mnohé je umělec na chatě pojem, který je cizí, tak proto jsem se rozhodla, že to dneska malinko objasníme a ukážeme si nějaké jako věci, které se okolo toho projektu děly. Úplně první vznik umělce na chatě se datuje na Struhadlo, což je tady vlastně nedaleko Klatov, když pojedete na Domažlice nebo na Gdyni. Bylo tam jenom několik domů a posléze tam teda vznikla chatařská oblast. A já jsem se tam dostala v roce 86. Tam vlastně vzniknul celý ten nápad toho umělce na chatě. Tam vznikaly vlastně první práce. A tam jsem si vlastně poprvé uvědomila to, o čem mluvila Sandra přede mnou. A to je, že člověk, když může nerušeně pracovat, v podstatě u mě bylo důležitý na malém prostoru, kde nemáte pocit té neustálé péče, kterou musíte vykonávat o to místo, kde žijete, bydlíte, nezasahují na vás ty vnější vlivy tolik, tak tam vlastně vznikly ty první impulzy a tam vlastně vznikl nápad pro celou vizi, pro novou kulturu a její místo. A součástí té vize je vlastně právě projekt Umělec na chatě. Tuhle to už jsou první výstavy, které se na té chatě odehrávaly. Tohle jsou šablony umístěny v oknech té verandy, kdy to působilo trošku jako vlak. Tahle chata nám nepatřila, jo, na začátku, takže my jsme hledali nějaké místo, které by nám patřilo a mohli jsme se tam setkávat a tím se nám staly Slavošovice. Když se nám povedlo tu chatu získat tím způsobem, že jsme dostali svatebním darem hifi věž od bratra mého muže, což v té době představovalo opravdu pro někoho úplný mění a my jsme tu hifi věž vyměnili za tuhle chatu, protože nic jiného jsme v té době neměli cenného. A protože v té době jsem měla samozřejmě úplně malý děti, tak se tam dělaly aktivity napřed prostě věnované dětem a rodičům a postupně teda nějaké další aktivity, které na to navazovaly, už byly potom sympózia a takové malé tvůrčí pobyty. V popředí je vidět úplně vlastně malá Denisa, jestli se nepletu, tak ta první plešatá. No a potom vlastně jsme koupili českou břízu a už se nám nejevilo vlastně podstatný využívat tuhle tu chatu a nevěděli jsme, co s ní a byla možnost ji odstranit, no ale nás jako napadlo, že by možná bylo dobrý, kdyby v tom někdo pokračoval a nabídli jsme ji k dispozici různým lidem a umělcům, kteří by tam chtěli být. Takže teď tu chatu momentálně užívá Darina Alster se svojí rodinou a to je to, co je na tom umělci na chatě vlastně podstatný. Je ten pohyb mezi těmi místy a ten pohyb těch umělců a jejich vliv a to předůstání do těch míst, kde oni se pohybují, protože si myslím, že to není úplně samozřejmé. Česká bříza byla v roce 1993 a vypadala při začátku té koupy asi takhle. A důležitý bylo vlastně, aby jsme v tom místě zároveň dokázali vydělávat i peníze na začátku a proto se tam vlastně otvírala keramická dílna a ta tam funguje doteď. Ten bílej obdélník, to je vlastně otevřená pec. Tam jsou teď okna do té keramické dílny, kterou vlastně u nás jako v podstatě můžou využít i umělci ke své vlastní práci. Snažili jsme se vždycky o to, abychom vlastně nezastavovali nové plochy a věnovat se tomu místu nějakým jako šetrným způsobem. A tady to už jsou umělci, které pak zveme na ty rezidenční pobyty. To je vlastně budova, která nám nepatří a tam jsme tedy pořádali ty dlouhodobé rezidenční pobyty. Ten první byl asi měsíční a ty nemovitosti jsme si pronajímali. A někteří se právě zúčastnili toho rezidenčního pobytu přímo na Štefflích a někteří měli možnost využít ateliéru Milady Hinkové, která má ve Gdyni chalupu, který vlastně provozuje výrobu Ara Dekoru. To je úplně na samostatnou kapitolu. Těm umělcům se snažíme poskytovat tu péči právě a ta péče tu považujeme opravdu za to vlastně nejdůležitější, co jim můžeme poskytnout, je to, že oni mají jako ten servis a ten klid na tu práci. Výstupy vznikají, ale neklademe na to vždycky důraz. Je nám vlastně úplně jedno, jestli ten člověk jako udělá tu práci od začátku do konce, anebo jestli ji dokončí prostě v průběhu jako dalších let. Jo, že jde spíš o to jenom jako o to setkávání, možná o to propojování těch lidí mezi sebou.
všichni chtěli dál pokračovat v těch rezidenčních pobytech, ale ten pronájem těch chalup byl pro nás vlastně strašně drahej. Tak jsme se rozhodli, že postavíme vlastní rezidenční budovu. A tu jsme tady postavili v České Bříze na dvorku. Jo, takže vlastně teď už je možný, aby ten umělec vlastně jezdil celoročně, což je sice fajn, ale ten rezidenční byteček je malinkatej a oni s tím umělci nejsou spokojení, protože oni se chtějí stýkat vlastně v mnohem větším množství a jakoby jim nestačí, že přijedou jenom do toho rezidenčního bytu. Že oni přijíždějí ve větších skupinách a takhle vlastně to vypadá potom v té galerii, protože oni se nám nevejdou do té rezidenční budovy a prolézají nám samozřejmě všude. Tak se pořád vlastně snažíme jako nějakým způsobem se pohybovat po všech těch místech a vyplňovat je a to stále jako graduje, až to vlastně došlo k tomu, že jsme se rozhodli loni pořídit si vlastní nemovitost a to je tenhle ten Javor a to je vlastně ten projekt, který je teďko vlastně otevřenou výzvou úplně pro všechny. Za prvé nás zajímalo, jestli jsme schopní s tou nemovitostí pohnout, když je v takovém stavu a za druhý nám to umožňují naše finanční prostředky. Tak jsme se tedy rozhodli, že se do toho dáme a vždycky je pro nás důležitý ukázat, že za těch minimálních finančních prostředků určitým způsobem jsme schopní postavit tu nemovitost, protože když se podíváte na tuhle budovu, tak bylo důležité, že jsme zastavili strašně malou plochu. Ona stojí na takovémhle podstavci, kde vlastně stál ten chlívek. Jo. Tak pro nás je důležité postavit to za strašně málo peněz vlastními silami, takže tahle budova stála 500 000 korun. Tak je důležité jako zastavit tu takovou tu developerskou zrůdnost, která vám říká, že to nejde. A zrovna to samé bychom chtěli udělat s tím domem tady na Šumavě. Patří k tomu tahle stodola. A bylo poměrně náročné věřit tomu, že to nespadne. On tomu ještě jako nikdo moc nevěří. Teď už to začíná vypadat. Ten dům nemá vůbec žádný základy, takže musíme takovým docela těžkým způsobem vždycky odhrnout část a doplnit to zdivo. Všechno, co vyndáme z té země, se zase snažíme zpátky vrátit. Každou cihlu, kterou vybouráme. Tady je vidět, jak to vypadá vevnitř při tom odkopávání už těch místností. Takhle jsme to podepřeli ze začátku, aby jsme mohli vlastně zbourat ten strop, pokopat to zdivo, aby to na nás nespadlo. No a nám se vlastně povedlo udělat ten krov, to je vlastně bourání toho krovu, který už byl opravdu v úplně strašně špatném stavu a nešel prostě opravit. Tak jsme nechali udělat úplně stejný, což se vždycky snažíme udělat pomocí lokálních firem a lidí, kteří bydlí v úplně přímém okolí, aby vlastně ty peníze, které vlastně tam dáváme zároveň, jsme nechávali v tom místě, v kterém jsme. Tady přijíždí prostě různí jako přátelé, buď nám pomáhat, nebo zatím aspoň zjistit, jestli nám vůbec chtějí pomoct, nebo jestli je to moc vyděsí. Tohle je místní zedník, který je úplně bezvadný a pochopil tu naši ideu a poctivě tam se mnou, ten tam se mnou strávil opravdu strašné množství času a poctivě tam se mnou jako zdí z těch materiálů, který vybouráme. Takhle pak vypadá ta zeď, že my ty kameny vyndáme a ty cihly, co zvouráme, protože tady vlastně vidíte, jak je ta zeď úplně vylámaná. Jsou jenom kameny slepený hlínou a my potřebujeme nahoru udělat, přeci jenom zpevnit to nějakým věncem, aby jsme mohli udělat nový krov, tak vlastně jsme to zkoušeli dolepit, aby to bylo co nejcitlivější. Takhle vyvážím bordel na místní skládku železa. Tady kluci dělají štíty. A takhle to vlastně vypadá teď. Pořád ještě je to projekt Umělec na chatě. Je úplně jedno, pro co se rozhodnete, jestli chcete šířit naši myšlenku, nebo jestli nám chcete přijít pomoct. Můžete přidat ruku k dílu pro jako nadšenec, nebo si to můžete s náma vyměnit za výstavu v budoucnu, které na tom Javoře by měl vzniknout takový malý jakoby showroom v té stodole. A pokud chcete přispět finančně, tak to u nás jako úplně možný není, ale je možný, že občas se vydává limitovaná edice a vy, když chcete koupit někomu grafiku nebo něco k Ježíšku, tak my zase to děláme tak, že ty peníze dáme potom na tu stavbu, protože klasickou sbírku neděláme. Jedním z těch umělců na chatě byla vlastně taky rekonstrukce potom té staré chaty a tam asi bych potom už vás odkázala vás samotný, stačí, když si napíšete umělec na chatě a tam vlastně uvidíte, jak může probíhat zase jiná malonákladová stavba. Rekonstrukce té stavby probíhala vlastně za ještě menších finančních prostředků, než byl třeba právě Heartbreaker v České Bříze, ta budova. A to je ta původní chata, kterou vy jste vlastně viděli z toho roku 86, tak ta vypadá teď takhle po té rekonstrukci. To je důležité asi zmínit, že vlastně jsme ještě nikdy nečerpali žádný grant. Jde o to jenom, aby ten život probíhal nějakým způsobem, který není tolik
jakoby závislý na tom režimu a na tom systému, který je nám předkládaný jako jediný pravdivý, jako jediná možná cesta. Tak vždycky jde určitě o nějaké jako narušení těch umělých rámců a toho, co nám podáváno jako jediná možnost.